Říká mi, že tady naposled, jasný. On to ví, že tady byl naposled. No, ale ty si líbí, vole, že ujede vlastní babičku, vole, zítra je tady zase. Moment, vole, co tohle jako mělo znamenat, vole? To bylo jako ano, rozuměl jsem vám, pánové, vole. Nebo byli jste si prdel, vole. Ti říkám, že jde na mě bacha, tí hajzle. Teta. Počkej, se naložíš do tý vany, obrovský. Na ty tvoje záda. Oceníš, to je paráda. Tam natáhnem radiátor, víš? A já mám hezky teplíčko v zimě. Už jsou ty fabrice, tonto. Zůstavit. Neboj. Ono si tě to najde. Co vás znamená zase tohle? Slyšíš? To takhle budeme tady celou noc.